Strana 39, cvičení 7. Přečtěte si zadání, vypracujte samostatně, přerušte si video, ale když se na to takhle dívám, není to úplně jednoduché cvičení. Tak to jsem zvědavý, až budeme porovnávat za chvíli řešení, jestli to budeme mít stejné. Dejte se do práce. Tak jak jste to porovnali? No, v první řadě, když jste to porovnávali, jak jste si možná všimli, že tady jsou metry čtverečné, decimetry čtverečné, centimetry čtverečné, dokonce milimetry čtverečné. Takže každý pesí náves tohle chce sjednotit a převést na jednu jednotku. A mně tady přijde, že decimetry čtverečné budou asi nejvýhodnější. Takže 32 metrů čtverečných na decimetry čtverečné, jeden metr čtverečný rovná se, a teďka pozor, 100 decimetrů čtverečných, tam jsou dvě nuly, těch decimetrů je více, 100 krát přidám dvě nuly, 3200 decimetrů čtverečných. Tohle nechám centimetry, to je zase v obráceně. Jeden decimetr Čtverečný má 100 cm čtverečných, takže těch centimetrů bylo více než decimetrů, decimetrů bude méně, dvě nuly pryč, 13. 13 decimetrů čtverečných. Tak, centimetry, takže zase dvě nuly, ubereme, když převádíme na decimetry čtverečné, 100 decimetrů čtverečných, tak, a teďka pozor, 31 miliard 200 milionů. Milimetry, takže jsou to čtverečné, takže poskakujeme po dvou nulách. Z milimetrů na centimetry čtverečné na decimetry čtverečné, takže to tady budou 3 miliony 120 tisíc decimetrů čtverečných a tady metry, takže to bude 200 decimetrů čtverečných. Tak a teďka už můžu řadit vzestupně, čili od nejmenšího. Takže co tady je? 13 decimetrů a teďka už porovnávám jenom ty decimetry čtverečné. Jo? Takže 13 decimetrů čtverečných, čili 1300 cm čtverečných. 13, potom tady je 200, 400, takže 202 metry čtverečné, 400 dm čtverečných a teďka 3200, 3100, takže 310 000 cm čtverečných, 32 metrů čtverečných a tohle to miliardové číslo. Tak, takhle bych to srovnal já. Mám to dobře? svítíme zeleně. Nebylo to úplně jednoduché, ale pokud jste tohleto zvládli, klobouk dolů.